Sára Čajanová střelila proti Finsku dvě branky. Jak hodnotíte ten zápas? Hráli jsme velmi dobře, chvilkama jsme polevili, ale jinak jsme utkání zvládli velmi dobře. Finále už jste měli zajištěné vlastně od včera. Brali jste ten zápas spíš takový trénink, takovou přípravu na to boj o zlato? Brali jsme ho jako vážný zápas, nebyla to žádná příprava. A brali jsme prostě, že to žádný není trénink a s úctou a brali jsme ho dobře. Vy jste vlastně nejmladší hráčka Česka tady na tom turnaji. Jak vycházíte se staršími spoluhráčkami? Tak já je znám už dlouho a jsou hodné, spokojené a dobré. Ve 14 letech tady nastupujete v první lajně vlastně s kapitánkou Mrázovou. Jak berete tu důvěru, kterou ve vás vkládají? Beru velmi dobře. Hráli jsme spolu v Černošicích takové přípravné zápasy, rozuměli jsme si spolu a zvládli jsme to dobře.